Ahoj holky, mám pro vás výzvu. Dneska jsem řešila úžasnou otázku, jak zahrnout svůj hlas do svého života, když prostě nemáme zrovna čas na koncentrovanou práci doma ve studiu, kde budeme moct zpívat a pracovat s naším hlasem. Takže otázka zní, kde dneska si zaspíváš? Kdy využiješ svůj hlas? Bude to v autě? Nebo to bude na procházce? Nebo na cestě do obchodu? Nebo při vaření? Nebo kde ještě holky zpíváte? Napište mi, pojďme se navzájem inspirovat, pošlete mi fotku a podpořme se v tom, že nejsou vždycky věci dokonalý a prostě potřebujeme, nebo tak, jak bychom si je představovali. A je důležité zahrnout věci, které máme rádi do svého života. Tak posílejte, čau!